Zdarec lidi, hlásí se vám Crafteři.cz, respektive Milson 01 za kamerou a... Tomasik 07. A je tu s námi host... Vejdom.cz, zdar lidi. Ano, a jsme tu u této disciplíny, která už nic nerozhodne, ale... Shrňme si nejdřív pravidla, takže... Hraju jenom pro zábavu. Ano, zde se nesmí skákat leda, když se padne na ten, mimo ten led. Zde se taky nesmí skákat. Tady se to zavírá. Pěkný. Takže, a skákat se může jen tady v tomto, po těch žebřících, takže... Připravit... Pozor! Teď! Teď! Ale, mě se... Ježiš, to je strašný. Ten Soul Sand. Tady musím vyskočit. No tak jasně. Ano, a Tomasik... Wow, to bludiště! Vodní. Ano, Tomasik je zde a Veyron je... Ano, je to skoro stejně. Tady jim nějak nefungují pistony v tom jednom. Ano, Tomasik už je u konce bludiště, zatímco Veyron je tak... Už se blíží ke konci. Ježiš. Jsem u konce. A Tomasik tady... Vleze tady se po... nemůže skákat ještě, ne? Tady jde jsem já. No, řekněme, že ne. A tady po těch žebřících se musí chodit po zemi. Nahoru, nahoru musíš jít přes žebřík a... Nebo můžeš jít tak, tak. Spadni, Tomasik, spadni. Hop. Tak to mi někdo neřekl. Já. Páčku vám. Ale nestojíš vedle. A je to. Ano, Tomasik opět vyhrál. A dej jsem ti to říkal, ještě než jsme začali natáčet, že se to může všechno. To jsem říkal. Ale... A já hraju pro zábavu, nezapomeňte. Ano, a příštím díle bude podkopávaná. Nejoblíbenější hra. Jak jsme to pochopili všichni dohromady. Takže počkáme si, než Veyron vyleze, což je na dlouho. Dále zpátky. Au. Ty. A au, takže to máš krady. Stav je 7 nebo kolik? 7 nebo 8? Je to, už se to nepočítá, já hraju pro zábavu. Počkat, to musím vědět. Je to, toto je 8-3 teďka. 8-3? 7-3. 8-3. 8-3, teď bylo to 6-3, potom jsme hrali 8-3. Jo, 7. 8. Ne, 8, jo, 8, pardon. Je to 8-3, vede Tomasik 007 po neslavném začátku. A takže... Ale mě to nevadí. Lajkujte, dislajkujte, komentujte, ale, odebírejte, oba kanály, Crafteři.cz, držubu, jak Crafteři.cz, tak Veyron.cz a mějte se dobře, ahoj. Čau.